Kartáček Tryzone 5000 pomáhá čistit zuby lépe než běžný manuální zubní kartáček. Funkce kartáčku. Čistící režim s 3D technologií pro pocit profesionálně vyčistěných zubů. Podívejme se na to důkladněji. Díky jedinečné 3D technologii kartáček pulzuje a kmitá pro důkladné třízónové čistění. Kartáček Tryzone 500 odstraňuje až o 100% více plaku než běžný manuální zubní kartáček. Rukojeť je kompatibilní s širokým spektrem kartáčkových hlav Oral-B. Oral-B, zubními lékaři nejčastěji používaná značka zubních kartáčků na světě.